Dovolte, abychom vám tímto představili kotel H4 Eco D, což je splyňovací kotel na kusové dřevo, který nyní firma OPOP uvádí na trh. Tento kotel je svými rozměry velmi malý, vleze se do velmi malých kotelen, má přikládání ze zhora, takže nakládání paliva je velmi jednoduché, protože kotel měří necelý metr na výšku. Součástí kotle je řídící jednotka, která umí ovládat 4 čerpadla, směšovací ventil, akumulační nádrž, teplou užitkovou vodu. Dokonce se dá připojit na internet a ovládat pomocí mobilního telefonu. Kotel nebo respektive jeho regulace velmi jednoduchá. V přední části nalezneme sekundární klapku vzduchu, která upravuje emise. Většinou zůstává fixně v jedné poloze. No a vlevo a vpravo na kotli nalezneme klapky primárního vzduchu. Na levé horní straně kotle nalezneme také táhlo odsávací klapky, to znamená před otevřením dvířek v případě spalování klapků posuneme do otevřené polohy a tak všechen dým z násypné šachty je odsán do komína a poté můžeme jednoduše přikládací dveře otevřít bez úniku dýmu do místnosti. V zadní části kotle nalezneme odtahový ventilátor, který je velmi tichý, vlastně nejde vůbec během provozu kotle slyšet. No a především zajistí to, že tento kotel se může instalovat i na komíny, které mají velmi malý přirozený komínový tah. Takže na rozdíl od jiných kotlů, které nemají odtahové ventilátory, je vždy zajištěn bezproblémový provoz kotle. V zadní části kotle nalezneme také hlavní vypínač, tlačítko čidla proti přetopení a čidlo teploty kotle. Ve spodní části kotle je chladicí smyčka, takže pomocí ventilu, pokud se kotel přetopí, je vpuštěna studená voda do chladicí smyčky, tak je zajištěno, že teplota v kotli nikdy nepřesáhne 100 stupňů Celsia. Tento kotel je nyní v prodeji, více informací na opop.cz.